Good morning, everybody! Je to tak třeba 25. Ty vole, a to už jsem asi uholnej. Na oblíkách se volá, kdyby ti bylo 90. Pane bože, to je novpý! Sorry. Takže je tady Filip Grznár, s tím souhlasím, že jo, Filipe. Nejdu jako pozdě. Ale... To je pizza jak blázen. Co děláš? Jím? Nech pí, já jsem alkoholik. Alkoholik. Ne, nemůžu, protože alkoholik jsem. Ale léčím se. Co tam od člověku? Všechno dobře? Já se volá opět. Všechno dobře? Jo, já jsem se opil, dobře. Ty vole, co mi kapé z baťohu. Pivo, no jistě, že. Ty vole, já mám normálně vylitý všechno. Já mám pivo, bať. 7 hodin. O, policajti. O, kurva. Dobré. Den dobrý. Co s tím alkoholem tutaj? Chováme to, nie siedzimy z alkoholem tak. W takim miejscu, dobra? Dobra. Nie pijemy tym bardziej, widzę, że są tu zamknięte. Nie siedzimy tu z alkoholem, dobra? Dobra. To za to jest wykroczenie, proszę pana, jak pan rozumiem, a chowamy. Dobre. Gdzie możliwe, dobra? Dobrze, dzięki. Omlouvam se. Tak, jak to do pana proszę. Dobry, chowamy to. Uskoušila flášku moji. Zkus a bude zle. Uskoušila moje panáky tady. Ona zkoušila moje. Jože. Uskoušila. Ani hovná rozsaj. Ty mrzko. To je moje. Včelku na nos. A že seš to ty, Ikarusy. A to ještě... Jo, tak ať ti to v práci uteče, Mílo. Proč mě nejdou dělat klipy? Jsem jediný streamer, který mu nejdou klipy. A tohle to přesně já dělám v práci. Takhle vždycky vezmu koš. No tohle ne, ale... Nikolas Cage. No nevím, jestli tohle to je Nikolas Cage. Nemyslím si úplně jako upřímně. Ty hodiny ve vlaku. To vydržím, asi dám pivo po cestě. Počkej, teď tu nám viděla, jestli ty pice smějí. Kámo, reklamace. Kurva. Jebu to. Milo, já jsem alkoholik a chci se opít a dej mi dvě piva a já zaplatím a vypiju to a jdu dál. No to nejde, MG Fitman. Jsem tady já, prostě MG Fitman, co je. Dokumentace. A ti hudba tvůj lék. Prostě ve slipech sít, to je jedno, každý na to kašle, podle mě. To není zakázaný, ne, sít koupat ve slipech.
Tady jsou plavky, jo, to je jako cek. Jsem nepočítal, že pojedu k moři. Budu stávat. Takže půl mega, OK? Plásem to. What's one move in bed that makes a man go crazy every time? Oh, that you gotta give him that huck too and spit on that thing. You get me? Tak, ruku na to. Nebo nic. Půl mega nebo nic. Půlka letěla tady na nějakou ženskou, to je jedno. Kámo. A kde se zbývá? Herkul. Jo, aha, už nevím, proč je mi zima, protože mám zaplnou klimatizaci celou dobu a fouká mi na záda. Mám chuť žít jako kaskadér. To musím dát po hlavě. Protože buď všechno zničím, jo, zničím, vyhodím, zničím. Nějaký steroidy nebo něco, tak já to neschodím, ani za hovno. Za hovno, kámo. Jop, mám to. To je voda. Musíš to vypilovat. Dobrý. Dobrý. Budu pitvat za kelímek. Zatím Janíčka třeba fůl kukorouček do piče. Fůl, co to je za bruka hnusnýho. Fůl, tady jsou kukoroučci. Jsem myslel, že nejsou, že neexistují, že to je výmysl. Fuj, píče, ono to leze ke mně. Tady víc není. Tady není silnější powerbanka. Prdele, skurvená matka. Těžká. Řeže mě to. Tak, mezi tím, než dojdeme do kočko baru anime Immortal, tak to shrneme si, co se dělo ve Španělsku za 7 dní. Minus 100 euro prostituce, se kterou jsem ani nic neměl, protože přijel pasák na kole. Obrovský, široký a velký jazyk v puse, vymítání ďábla de facto. Plus sahání na přirození. Oh yeah. Minus 35 tisíc. Smrdí mi hadry, protože mám jenom dvoje trenky, dvoje ponožky a dvoje trička. No, to začíná dobře. Ale víš, co mi praskovalo? To mi praskvíkávalo. Praskvíkávalo. Už to nedává. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the shot.